Nechala jen dopis. Ale začnu pěkně od začátku. Přistěhoval jsem se do nového města, tak jako už mnohokrát předtím. Co se ti honí v hlavě? Mně nic. Já bych možná věděla. O tom pochybuju. Tak běž za ním. Proč? Protože vidím, jak se na něho koukáš. Prosím tě. Když nepůjdeš ty, tak půjdu já. No, tak o tom docela pochybuju. Ahoj. No. Čau. Jsi tady novej, že? Jako jo. Co bys ráda? Líbí se ti tady? Je to škola jako škola. A už se s někým seznámil? Zatím ne, jsem tady chvíli. Tak si můžeš sednout k nám? Celý nadšenej. Samý holky. Je tam i jeden kluk. Výhra. To byl jak Brno. Tak bys to aspoň vyrovnal. Ale jo, proč ne? Má víc štěstí než rozumu? To jenom protože žálíš. Mně se třeba vůbec, fakt jako vůbec nelíbí. Se na něj podívejte. A nemyslíte si, že ho chce jenom zneužít proti vy víte komu? Nejsou ty holky nějaký moc užvaněný? Jenom občas. Ne vždycky je to tak hrozný. Jo. Jasný. Občas. Ale dneska je hezky, že? Jmenovala se Petra. Promiň, moc. Moje chyba. Mám hledně na cestu. Já taky. Jsi? Jsi? Takže tady jídelna? Jo, jsem se tam šla. Se mnou. A od toho momentu jsem se s ní začal víc bavit. Našel jsem si novou kamarádku. Tak, toto je naše parta, naše děcka. Tohle je Žloutek, Lucius, Julius, Auška, Nikolas, Ondě a Pindě. A toto je Vašek a ten vám bude vykládat pohádky. Co? Sanda. Jo a toto je Cink, má nejmilejší. A tobě se Petra líbí. A taky špagety. Ty máš jenom 4 prsty. A líbí se ti tady vlastně vůbec. A kolik ti roku? A odkud vlastně jsi? A znáš teda tu pohádku o té popelce? Myslíš, že byl dobrý nápad ho tahat do naší party? Mali bys mi třeba do kina? To je super. A na zmrzku? Proč ne? Do pizzerie. To se mi líbí. Večeře? A líbí se ti tady, ne? Jo. Máš pěkný park.
Byla úplně jiná než ostatní holky. Ona se ti vážně líbí, co? Jo, to máš pravdu. Hele, ona je taková, no, jiná. Hraje si s dětskama, plete si copánky. Jak malý dítě. Dětinská. Jsem si všimnul. Ale neber si to nějak osobně, ona se tak chová ke všem klukům. A víš co? Nestojí za to, abych se o ní snažil. Co ty tady chceš? Počkej, to by mohlo být zajímavý. Tak co by se ráda? Mám pro vás návrh. A ten zní? Vím něco, co by vás mohlo zajímat. Tak pojď k nám. Už to vážně nebaví. Chce stěhovat z místa na místo, jak kdybych nemohl dlouho delší obu zůstat na jednom ploce. Buď tam zpátky, kamarádi se s novýma lidma, radši bych se na to úplně vykašlal, buď zůstal tady, anebo ale šel úplně někam pryč. Chce furt stěhovat. Tak odejdeme. Hele, a to je úplně dobrý nápad, půjdeme někam spolu. Hodně, hodně daleko, a budeme dobrodružství, budeme tam mít krásnou chaloupku, kozy, krávy, dva psy, spoustu květin a budeme se mít úplně nejlíp. Děcka už jsou stejně velcí, že jo? Oni se o sebe už dokážou postarat, i beze mě. Jo, máš pravdu. To je skvělý nápad. Jo, proč ne? Domluvili jsme se, že se další den sejdeme a celý ten útěk naplánujeme. Ty! Co si o sobě myslíš? Pojď do ní! Myslíš si, že ho dostaneš? Jsi jenom dítě. A já na tebe vím úplně všechnu špínu. Chceš vědět odkud? Ty teď zmizíš z města a jestli to neuděláš, dozví se to všichni. A druhý den nepřišla, nepotkal se mi ani ve škole, ani se mi nenašel nikde jinde. Prostě zmizela. A pak jsem našel tenhle dopis. Možná už se nikdy neuvidíme, ale jsou jisté okolnosti, které mě nutí opustit všechno, co mám ráda. Nesmíš si to brát nějak osobně, není to kvůli tobě. Navždy zůstaneš v mém srdci. Problémy se nedají řešit útěkem. Každý z nás musí jednou dospět. Ale i tak mi budeš chybět.